Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme další video ze hry OMSI 2. A jak můžete sami vidět, máme tu horkou novinku, což je Iveco Urban Way. Jsme na mapě Aachen, neboli po česky Cáchy. A dneska se tady projedeme linku 33. Jsme tady na konečné Vals Flats a jedeme na Fuchserde. Jo, je to asi hodinová trasa, poměrně dlouhá, takže to video dneska rozdělím na dvě poloviny, na dvě části a doufám, že vás to bude bavit. Jak jsem teda říkal, tak na ten autobus se hodně dlouho čekalo. Je to ta Iveco Urban Way, my tady máme 18-metrovou verzi ještě v CNG provedení. Je to teda ještě čtyřdveřová verze v tom packu, který vyšel na Steamu, tak máte buď to 12-metrovou verzi, anebo teda tuhle 18-metrovou. Obě dvě verze jsou jak v naftovém, nebo tak i v plynovém provedení. Tu 12-metrovou verzi můžete mít se dvouma dveřma nebo se třema a 18-metrovou se třemi dveřmi nebo se čtyřma dveřma. Takže my se o to pustíme, máme už určitě odjezd, jasně, máme už i zpoždění. Na tenhle addon, nejde mi ani startovat. Na tenhle addon jsou docela hejty. A já doufám, že se mě to podaří zprovoznit. Tak jak můžete vidět, tak doufám, že se nám vůbec podaří nastartovat. Doufám, že něco nedělám jako špatně, no ale... Tak, zkusíme reset. Přitom musím s tím autobusem teda jezdit, jo? A už to nějakým způsobem nastartovalo, dobrý. Takže až po několikáté to tady nastartovalo. Je to strašně moc zabugovaný. Jestli vás nebaví utrácet za něco, co je takhle zabugovaný a není vlastně moc dodělaný, tak vám za to asi ani nedoporučím jako vyhazovat peníze. Je na Steamu za nějakých 18 euro, což na takhle zabugovaný a nedodělaný addon je fakt hodně. Ale věřím tomu, že autorům se to pomalu, ale jistě podaří jako časem opravit. Jinak jako texturově a co se týče i zvuku, tak jako je to pěkný addon, ten model je docela povedený. A hlavně na ten Urban Way se prostě dlouho čekalo, no je to prostě fakt taková modla, hlavně v Česku. Je to prostě, a ono se s tím i docela příjemně jezdí, já jsem teď tady s tím jel asi jenom takhle pár ulic. Musím říct, že jako jinak to řídím úplně poprvé. Teďka jsem došel z práce, takže jsem to jenom zapl a hned jsem zapl i natáčení. Ale jako první takový dojmy moje, tak jako docela se mě to i líbí, jo. Říkám, texturově je to docela pecka. Textury jsou tady fakt kvalitní, zvuky taky, zvuky se mě líbí, jo. Ale i převodovka teda někdy se chová tak divně, a i když jsem tady popojížděl, tak občas prostě nezařadila, nebo jak kdyby vyřadila na neutral a nechtělo to prostě zpátky chytit se na kvalt. Ale věřím, že to je všechno, to jsou všechno věci, co se dají opravit, jo. Jinak funguje tady poptávka dveří, to je parádně, sami se dveře aj zavřou. Budu teďka teda ovládat dveře tady myší, protože to nemám nabindovaný ty tlačítka. Ale to snad nevadí. Jak vzal jsem 18-metrovou verzi, protože jak už jsem říkal v předešlých videích, tak rád jezdím s kloubákama. Tady jsem si až zbytečně moc asi najel. Rád jezdím s kloubákama a navíc 18-metrovej Urban Way ještě v CNG verzi, tak jezdí Brnem, jezdí v Brně, takže
Má ho tady dopravní podnik města Brna. A ten autobus potkávám v ulicích denně, takže jsem hodně rád, že se s ním můžu projet reálně i ve hře. A říkám, ty zvuky jsou docela v pohodě. Tak, otevřeme dveře. Jasně, dobrý den. Tak, zavřem. Doufám, že je jim zima. Prej tady moc nefunguje topení, jo. Že je takový zabugovaný, že naopak, když aj pustíte klimatizaci v létě, takže to je takový, že to je takový celý zvláštní, jo, tady ten systém toho topení a klimatizace. Ale já se v tom vůbec nebudu hrabat, sice si to budu asi stěžovat, ale to asi přežijem pro tuhle jízdu. Tak, tady se dáme doprava. Jak tady ta mapa, to je taky addon, který je na Steamu. Přímě nevím, za kolik je na Steamu, dávám to všechno samozřejmě do popisku. Ale taky není zrovna nejlevnější, myslím kolem 25 euro. Jinak autobus je teda za těch 18 euro. Ale mapa je fakt udělaná pěkně. Mapka je hodně pěkná. Už ji vlastním docela dlouho. Autobus jsem si koupil dneska. Jsem si říkal, že to je dobrá investice. Sice z začátku jsou tady bugy, ale já věřím, že autoři to jako opraví. No. Pořád v to nějak věřím. Tak. A zatím se teda nezdá ani moc náročný. Tak doufám, nevím jak to pak je v těch dalších částech mapy, už jsem tady v Cáchách, to je divný. Na mapě Cáchy jsem nejel dost dlouho, takže nevím jak to je dál, ale myslím si, že ta mapka celkově nebyla úplně bůhví jak náročná. Uvidíme. Tak tady poměrně nepříjemný výjezd do křižovatky. Ale jako v pohodě. Podíváme se. Jo, jako je to pěkný. A mám pocit, že teda tady máme detektor, motor. Doufám, že to říkám dobře. Není tady na výběr ten kurzor. Fakt se v tom moc neorientuju, zase jak je to v reálu, takže. A jinak je tady převodovka ZF. Vím, že na to hodně lidí nadávali, že tady není dostupná převodovka Void. Ale za mě takhle prostě se s tím autobusem jezdí prostě perfektně. Ta fyzika celkově toho modelu je podle mě odladěná docela dost dobře. Já s tím autobusem prostě takový problém nemám. Ale rozumím. Jo, dobrý, takže zastávka a brzda je tady. Mám nabindovaný, tak aspoň něco, tak jenom teda budu muset mačkat tu poptávku. Ale jako rozumím, že lidi s tím mají problém, hlavně kvůli té ceně, no. To je takový blbý. Tak, tady takový zajímavý. Tak, ale rozice. Jak jsem teda zpozoroval, tak ten autobus je na akceleraci takový jako ostřejší, než by asi měl být. Ale prostě nemačkám zas tak na plyn. A teď již vlastně se šlápnu plný plyn. No ani to nepodřadí teda, jak by mělo. Se to rozjíždí jako poměrně jako rychle, no. To by asi tak úplně být nemělo. Ale nevím, třeba to tak je v reálu, ale nemyslím si, hlavně tady ty CNG verze, tak vím, že nejsou zas tak svižný. Tak, teď nechci přejet teda zastávku, ale doufám, že jsem nepřejel, ne. Říkám, tuhle mapku jedu po hodně dlouhé době, ale vím, že tenkrát, když jsem si ji koupil, tak ta mapka se mi fakt jako hodně líbí. Hlavně tady ta linka 33 projíždí fakt zajímavýma částma toho celého města. Vždycky se to akorát trošku bude sekat. Aha, my jedeme. Tak bacha. Vždycky se to akorát bude trošku lagovat, když se načítá ta mapka, ale když přejíždíte na další část té mapy, která ještě není načtená.
ale autobus je teda fakt pěkný. Jsou to takové, takové moje první dojmy z něho. Jak říkám, jedu s ním úplně poprvé. Jak palubní počítač tady je udělaný taky celkem pěkně. Potom mají ta kasa, která se dá i nedá přepnout do češtiny. Sice si tam nastavíte češtinu, ale přeloží se asi jenom jedna věta v celém tom systému, takže jako nic moc. A tady ten palubní počítač, ten je plně automatický, co jsem viděl. Prostě si nastavíte si linku v nastavení OMSI, v tom klasickém nastavení. A tak jeď. A tady si zadáte v tom automatickém módu jakýkoliv, naklikáte tam jakýkoliv čísla a ono si to schroustá samo a nastaví to panely a všechno za vás, jo, takže jako asi tak. Tak, jak jsem teda říkal, tak tahle linka má hodinu, jo. 13.54 jsme vyjížděli a 14.52 budeme teda v konečné stanici. My bychom to potom někde teda v půlce asi pozastavili, nebo ukončili tady ten první díl. A druhý díl bychom si dali, kde to ukončíme. 13.54, to je zhruba tady. Škoda, že za chvilku je ta klinika, tam je takový pěkný autobusový nádražíčko. Uvidíme, možná Westbahnhof, já už to přesně nepamatuju, no. Ale když bude někde nějaká větší plocha, bude to takový hezčí, nebo je to taková zastávka jak tady třeba, taková na ulici, tak to tam někde ukončíme a dojedeme to v příštím díle. No jinak Urban Way budu natáčet ještě určitě několikrát. Taky jsem se na něj těšil. Už se těším, až na něj vyjdou nějaký český repainty. Zejména bych se s ním třeba projel v Kojeticích, to by mohlo být fajn. A chtěl by to i nějaký český palubní počítač, no ale bohužel většina těch úprav, co jako vznikají na tyhle autobusy, tak je soukromá, čemuž já se nemám jako šanci dostat, takže to bohužel budu muset asi přežít bez toho, ale hlavně, že ten model jako takovej mám a můžu s ním jezdit. Tak, tady nám někdo chce vystupovat, já se zajedu blíž, protože tady kolega jede naproti. Tak, pustíme je ven. Je fakt super, že tady se ty dveře aj automaticky zavírají. Přes tu poptávku, to je fakt super. Tu poptávku teda pak musím zjistit, jak si třeba nabindovat, ale ono stejně. Je to u každého modelu jinak, takže ve finále bych si to pořád musel přebindovávat na ten volant a to je zase blbý, no. Tak, tady je takový uší. Ale vlezem se. A teda, co mě tady chybí, tak zvuk blinkru. No, teď jsem si to tak jako všiml. Zvuk blinkru mě tady chybí, to je pravda. Tak a ty odbočuješ, ale ty budeš muset teda chvilku počkat, kámo. Zabrzdí. Ale jo, to půjde, trošku přidáme, protože za náma tam jelo auto. A zvuky jsou teda trošku tiší, ale je pravda, že máme kloub. No, vzadu jsou jako hlasitý. Máme kloubák, takže ten motor je od nás podstatně dál. Ještě já tady nechci kecat, ale myslím, já se radši teda podívám. Myslím, jo, tady jeden doleva, no. Dobrý. Já jsem si to myslel. Co to je, máme šipku, dobrý. Jinak tuhle mapku, teda, jak jsem říkal, fakt doporučuji. Ta mapka jinak je v základu vybavená i modelama svýma. Jo, má tady vlastně nějaký Mercedesy, Citara, starší generace. Tak, trefíme se na sloupky, dobrý. Takže obsahuje autobusy, které jsou tady na tu mapu uspůsobený. Je tam dokonce i Citaro
Citaro to jak kloubový, tak samozřejmě 12-metrový solovůz a pak je tam kapacity. Citaro kapacity starší generace. A ty modely jsou fakt pěkně udělané. Není to nic extra, nemají tolik funkcí jak nějaký jiný free modely, ale prostě stačí to. Na to poježdění to úplně bohatě stačí. Tak, tady máme přednost zprava, teda všude, aspoň značka nám to tam dávala vědět. Jo, tady je teda takový nepříjemný retardéry. Tady vždycky schytám hejty od cestujících. Protože to tady brutálně houpe. Můžeme se podívat zvenku ještě na autobus. A teď se nechytil kvalt? Teď už zase jo. No zvenku. A teď je to nějaký líný, zase teď to moc nejede. Teď mám třeba plný plyn. A teď se to chytilo. No, je to teda... Jako jede se s tím takhle pěkně, ale... Je tam fakt ještě hodně co toho jako dodělávat, no. Ale věřím tomu, že... I kvůli nátlaku lidem se to prostě bude dodělávat, no. Protože i na Steamu to má jenom 50% hodnocení a co si budem, to není prostě moc, no. Haló. Nezavře se to takhle přes tlačítko. Já to jsem deaktivoval, aha, okej. Okay. Zavře manuálně, protože vím, že aspoň u těch českých reálných urbanů, hlavně teda v Brně, tak tam je taky to tlačítko na tu poptávku a vlastně řidič to zmačkne, otevřou se dveře, které jsou poptávané, a potom zase zmačkne tlačítko poptávky a ty dveře se zase zavřou, jo, takže a tady to takhle nefunguje, ale to asi jako ničemu nevadí. Je hlavní, že se zavírají. Je dobrý, že se zavírají sami automaticky, to je super. Tak. Tady za chvilku jdeme u kliniky. Steinbergweg. Ještě máme vlastně tady zastávku. Jako zastávek tahle linka má fakt hodně, no. Proto je taky tak dlouhá, ale úplně se mě ten autobusemka hodí, jo, na tuhle mapu a na tuhle linku obecně. Je fakt pěkná. A už jsem tady jezdil i s Van Hoolem. Tak přechod ti asi nic neříká. Už jsem tady jezdil s Van Hoolem a taky se to dá. Nejsou tady žádný úplně kritický místa, který by se nedali zvládnout i s tím dvou kloubovým autobusem. Ten jsem teda chtěl natáčet i na mapě Hamburg, ale bohužel potom se to začalo tak brutálně bugovat, jo, celý. Nevím, jestli to už nezvládá, není to OMSI na to optimalizovaný dostatečně, ale bílý textury potom, přitom mám ten 4GB patch. Který je v OMSI komunitě dost známý. Vlastně řeší to, teď nechci kecat, ale že OMSI vlastně může defaultně využívat jenom 2 GB RAM a ten patch to zvýší na 4 GB RAM. Doufám, že neříkám blbost, ale mělo by to tak být. A ono to jako značně pomůže, no, se vším. Dokonce i v manuálu pro ten Urban Way to je jako doporučený. No a ten patch mám a i tak prostě, když jsem jel s tím Van Hoolem po tom Hamburku, tak to stejně blblo, no, takže sice až na konečné, ale nebyl jsem s tím videem spokojený, takže jsem ho smazal a někdy to natočíme znova. Tak nikdo nechce na klinice vystupovat. OK, se podívám, jak jsme na tom s časem. Už máme jenom minutku zpoždění, necelou.
Teď nám to tady bude fakt skákat, no, protože tady teď pojedeme pomalu, protože jinak to člověk předběhne ten čas a to je prostě tady blbý. No to je taky jako na té mapce, já nevím, jestli jedu rychle, ale nepřijde mi, že jedu nějak rychle. Ale myslím, že jsme vyjížděli s nějakým 2-3 minutovým zpožděním, no a teď to máme, teď už jsme to dojeli, že úplně v pohodě. Takže to člověk musí si tady na to dát bacha, no. Jinak jede napřed a furt někde čeká na nějaké zastávce. Tak, někdo chce vystupovat. Haló. Haló. Ještě si teda prohlídnem autobus. Ty zadní dveře jsou posuvný. Nevím, jestli se to dá nějak udělat tam, vím, že tam jsou nějaký setvary na to, ale nevím, jak bych to já jako normální uživatel OMSI mohl udělat tak, abych ty dveře vyměnil za klasický výklopný, říkám to dobře? Jo, protože tady ty posuvný normálně v Česku ani nejezdijou, nebo autobusy s těmahle posuvnýma dveřma nejezdijou. Animace dveří předních pěkná, ale při otevření to levý křídlo se mně zdá, že tak jako nepřirozeně se zastaví, potom zasekne. Takový, ale myslím si, že to není nic, čím by si autoři jako nemohli v budoucnu pohrát, no. Ale s čím jako teda měli všichni ti recenzenti pravdu, tak bohužel se v takovém stavu ten autobus vůbec neměl vydávat, no ven. To je samozřejmě problém, no to jako chápu. Prostě se to mělo dodělat celý a až potom, no, vydat, ještě když za to chcou 18 euro. To je poměrně dost. Ale věřím tomu, že se dočkáme nějakého toho peče, no. Nebo pečů, teda. Předpokládám, že to bude i díl trvat a asi to nezvládnou všechno opravit za jednu aktualizaci. Jinak zastávky jsou tady udělané fakt pěkně, no. Tady takhle ty vyvýšený patníky, no, obrubníky teda, jsou takhle zvýrazněny ty zastávky. Jako to je udělané hodně pěkně, no. Jediná nevýhoda teda, já si myslím, že na tom obrubníku jsem dost nalepenej a auta mě stejně nepředjíždí, no, takže se za vama tvoří kolony, zvlášť když tady čekáte na odjezd, ale teď máme 2 minutky, tak zase můžeme jet normálně. Jo, když tím autobusem zrychluju jako na klid, tak aj řadí pěkně, rozjíždí se pěkně. Zvuky sedějou na ten rozjezd, prostě takhle jako vám to přijde jako normální autobus, no. Dobře zpracovaný normální model. Ale pak se tady objeví prostě věci, který prostě člověka zamrzí, no. Třeba jsem viděl kousek streamu, nebo to nebyl vlastně stream, to bylo normální video od Marviho, který, ano, myslím, vydal předevčírem nebo včera to video. Záleží, jak se na to díváte. A já jsem otevřel druhý dveře. Pardon. A to teda tam jako říkal taky, no, že to je prostě škoda, to není tak dodělaný a že on musel vzít vlastně tu naftovou 12-metrovou verzi, jinak se mu to ani nepodařilo rozjet ten autobus, ty ostatní verze. Je pravda, že asi měl ten stejný problém jako my na začátku, že ani nemohl nastartovat. Nevím vůbec, čím to mohlo být, jo. Jste to sami viděli a pak to najednou nějakým způsobem chytlo. Nevím. A jak už jsem tady několikrát říkal, bude určitě nátlak od fanoušků, od hráčů OMSI na ty autory a ve finále se ten autobus stejně opraví, takže jako doporučit ho úplně nemůžu teďka, bohužel, jo. Ta cena je fakt vysoká, kdyby stál o 10 euro míň, tak neřeknu půl slova, protože ten základ jako takovej
Jo, jak jsem říkal, zvuky, textury, to je jako relativně v pohodě. I ty jízdní vlastnosti jsou dobrý, no, ale pak prostě ty ostatní věci, pokud to autoři opraví, tak nemám ani jeden problém za ten autobus se zaplatit 18 euro, jo. Ale v takové fázi, jak, v jaké té autobus je, tak to prostě na 18 euro není, no. Tak, my tady vyjíždíme teďka už z takové firemní zóny. Jinak všímám si, že ten autobus vždycky zahlásí před zastávkou, takže tam bude i na nějaké jako poloze závislý to hlášení. A hlásí to dobře, vlastně hlásí tu zastávku, která jako následuje. Haló. Haló. Podíváme se na ten palubák a máme pořád zpoždění 2,5 minuty, ale jedem dobře, jako super. Zatím nám to jde pěkně, ta cesta teda, jsem spokojený. Tak, teď tady bude takový rychlejší přejezd, protože se jakoby trošku napojíme na takovou rychlostní silnici, ale zároveň vlastně nenapojíme, protože v tom stejném pruhu budeme pak sjíždět. Tady ten kruháč je takový těsnej teda. Vím, že tady s Vanhulem byla docela sranda. Ale s tím Urbanem není moc problém. No, teď se zase nechytil Kvalt, ale v pohodě. No, pak stačí jenom zase vyšlápnout ten plynový pedál a znova ho potom začít lehce prostě mačkat a ten autobus se zase potom zpátky chytne, no. Tak, tady to můžeme na chviličku tak jako rozjet, ale moc bych to nerozjížděl, ať potom najedeme. A teď to třeba nejede vůbec, jo, ten autobus. Mám plný plyn a vůbec nezrychluje. Jo, drží se tam ta 40. Trošku to leze nahoru, ale tak zkusím vymačknout. Jo. No a teďka to podřadilo. A už to nějakým způsobem jede. Což vlastně to by mělo podřadit, že jo, když dám kickdown, což znamená, že se šlápnu pedál úplně na podlahu a ten autobus by měl podřadit a díky tomu tak jako chytit ten výkon, no, ale tady funguje tak jako sporadicky, no, se mi zdá. Tak, ale už můžeme pomalu zase začít brzdit. Se podívám, dobrý, pořád 2,5 minutky, to je parádní. Tak my jedeme docela pomaličku, no, takže normálně se tady letí pořád 50, protože tady není ještě nějak moc těch, nebo tady žádný semafory zatím nejsou, tam máme teda jeden, ale to začíná až potom tam v tom centru. Haló. Jak lístky teda pro lístku mám vypnutý, no, protože to teda zdržuje a hlavně ono, jak je to většina, tady jsou sice peníze, ale já jsem si to vypl. Já to moc nepoužívám, jenom třeba na českých kasách, třeba v karose C954E, tak tam občas si prodej lístku jako zapnu, ale jinak je to takový, to nedělám, no. Tak a tady už trošku začíná to centrum. Už to začíná vypadat jako město. A jsme tady docela plní, musím říct. Tak, někdo chce zase vystupovat. Tak. No, jako jsme? Tyjo. Tak ještě jsem vzal ten kloubák. A jako vypadá to pěkně prostě, no, ten model. Aha, teď jsem rožo světla. Čas mám takový zmatek, kde co mám nastavený.
My tady dotáčíme taky doleva. Tady trošku fronta. A na tebe počkáme. Počkat, nejedu až na tom semaforu. Ne, jedu už tady. Občas si tu navigaci budu muset tak jako zapnout. Protože už to moc nepamatuju. Jinak to jsou teda ty autobusy, které jsou tady k té mapě přibalený. Tohle je teda zrovna ta AIčková verze, ale samozřejmě jsou tady i ředitelné verze. Tady myslím, že je třicítka teda, tady je totiž taková obytná část. A někde tady mezi těma zaparkovanýma autama budeme mít zastávku. Jo, už to vidím. Tady to já jsem nikdy nevěděl, asi tady zajedeme na ten ostrůvek, ale tady jsem teda nikdy nevěděl, jak přesně zastavit, no. Ale asi zajet takhle na ten parkovací ostrůvek, či jak se tomu nadává. Tak, krása. Kolik vlastně máme? 14.23, no, tak uvidíme, kam se dostaneme, už bychom pomalu mohli jako končit tady tu první část. A teď přesně totiž nevím, jak vypadá to centrum jako centrum. Kam teďka přesně jedem. Chtěl bych to totiž fakt zakončit někde v nějakém místě, kde nebudem překážet, kde to tady vypadá pěkně. Tak zprava nám nikdo nejede. Tady máme stopku. A tady máme nádraží. Nejspíš nějaký. Guten Tag. Hallo. Guten Tag. Tak a teďka dokonce už máme 4 minuty zpoždění. No tak jako můžeme na to teoreticky trošku víc šlápnout. Protože asi jako jedeme trošku pomalu. Tak tady bude takový podjezd pod železnicí. Westbahnhof. Uvidíme, kam nás to vyžene. To je to teda dost takový úzký. To se mně líbí, že si můžu hezky vyhrát fakt s tím volantem. Tak tady to asi rovnou dáme až k tomu semaforu. Ono je to jedno. Nikdo nenastupuje? Ne? Aha. OK. Tak a tady jedeme doprava. Tak počkáme. Já se teda podívám, co ještě máme za ty zastávky. Achenbushof, tam bude nějaký autobusový nádraží. To bychom teoreticky mohli nechat tam. Jo, no tak tady ta první část bude trošku delší. Ale to nám asi nějak moc nevadí. Tak, nenajet tím zadkem na obrubník. Nevím, jestli tady v centru už si nebudu muset tu navigaci trošku zapnout, protože už jedu do míst, kde si to fakt letmo pamatuju. Audi Max. Zastavujem tady vůbec. Jo, zastavujem. Zajímavé. Haló.
A tady teda čekalo hodně lidí. Tady teda je dost, no. Jinak ještě to jsem zapomněl říct, tak jsou součástí toho modelu nějaký repainty, ale spíše to na ty na nějaký ty francouzský mapy, které já vůbec jsem upřímně ani nikdy nehrál. Podíváme jeden doleva, OK. Takže ani nevím přesně, co to je za repainty, na jaký mapy. A já repainty bohužel, jednou jsem tvořil repaint na Van Hool, repaint pražského dopravního podniku, ale jinak já repainty netvořím, ani to neumím. Takže žádný repaint na to nemám a s tady tím bílým si prostě vystačím, no, zatím, dokud na to něco nevinde. Věřím tomu, že možná na cáchy by už aj něco bylo, ale nehledal jsem ani upřímně, chtěl jsem to video co nejdřív natočit. Aha, ještě nejedem. Tak, počkat, teď jsme byli... Audi Max. Já nechci prošvihnout, a my už asi pojedem, tam dostavuje ten nákladák. Aha, tak asi nepojedem. Neblbní, ty. Audi Max, OK. Aha, tak jedem. No a myslím si, že podívám se, jak dlouho to máme, už 37 minut, no tak já si myslím, že už bychom to mohli tady někde ukončit, asi na další zastávce. Sice asi bude na ulici, ale co s tím provedem? Já myslím, že jedem tady doprava, ne? Aha, no tak ještě jsem si tu navigaci zapl. A myslím si, že se budu muset přesunout do toho druhého pruhu. No já už si ho asi nechám zaplou, protože ještě bych pak zatočil někam, kam nemám a to by hned bylo o srandu navíc. Tady už teďka budem nabírat zpoždění díky těm semaforům. To vím, že tady jsou docela dlouhý ty intervaly. Třeba tady. Takže na nás to tady od toho levýho pruhu, takže asi budem muset, nebo tam jedem doprava, jo, tam jedem doprava, takže asi nemusíme. Jo, tady je totiž takový to historický centrum, tady je nějaká brána, nebo nějaká věž, nevím, co to je přesně, jak bych to popsal. Nějaká část hradu bývalýho, nevím. Ale tady každopádně jedeme tady i zákaz vjezdu, takže tam jedou maximálně taxíky, takže tam to ukončíme. A tady si chvilku ještě počkáme na tu zelenou, ale tak musíme počkat. Ale tady to centrum je teda fakt pěkný. No. Stojí i autobus, kolega zastávce. Tak šup. To byla doba teda. Na to, že máme tady hned zastávku, tak takový blbý, no. Tak nikdo nejde. Tak je to dobrý. Aha, tak my zastavujeme až tam. Takže to je jako historický centrum. Pěkné, pěkné. A my teda zastavujeme tady. Tak, OK, pustíme je ven. Takže to by bylo pro tuhle část vše a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Samozřejmě se podívejte na druhou část, která vyjde cca za pár dní po téhle části, po té první a tak. Dobrý, tak jo, takže to by bylo vše a já se s váma pro dnešek loučím. Mějte se, čau.